Urania uvádí seriál Autobusy v jednom kole. Jak Frank přijel na návštěvu. Sami zastavil u kanceláře pana Spektora zrovna, když mu zazvonil telefon. Co to říkáte? Ano, ano, jistě, že ho tu můžete nechat. No, trochu se zmáčknem, aby se vešel. No, ne, žádné potíže, rádi pomůžeme, nebojte. Hej, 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 nečekaná návštěva, paráda. A hned pospíchal, aby všem řekl tuhle novinu. Žádná návštěva, to je fakt něco. Mohli by to být jeden z těch pěkných městských autobusů. Jo, kdo dělá takový rámus? Nečekaná návštěva přijela. Byl to velmi velký a velmi luxusní americký turistický autobus. Autobusy hned ohromilo, jak mu svítí světla. Yeah. Na zárek vám všem, já jsem Frank. Kovbojský autobus, skvěle. Nádhera. Pár dní tu prý mohu zůstat v té vaší staré stáji. Stará stáj, jo. To je bezva. Tak pojď dál a buď tu jako jo. Doma, Frank si tady udělal pohodlí. Franku. Jo, dovolíš? Ale byl tak velký, že ostatní se museli k sobě přitisknout, aby mu udělali místo. Colin nakonec musel přespat venku na dvorku. O, to mě nijak nevadí, rád spím venku pod širákem. Příští ráno se Frank vzbudil brzo. No tak pojďte všichni ven, musím se poradit o svém dnešním show. Jaká to má být show? No, určitě to bude něco zvláštního, že jo, Franku? Frank pověděl ostatním o svých dnešních plánech. Takže nejdřív musím vyzvednout cestující na letišti. Potom s nimi pojedu na hrad, pak pojedeme na oběd k moři a pak na návštěvu farmy. Pak máme piknik v parku a pak zpátky do hotelu na večeři. Páni! To není možné. Tohle nestihneš. Hehe, ale stihnu. Objedu to vaše městečko dřív, než byste řekli pralinka. Páni pralinky, ty mám hrozně rád. Zatím naschle a přeju vám všem hezký den. Jupi. Tobě taky. A sakra, další malý můstek. Frank byl tak veliký, že jen tak přejížděl můstky přes řeku. Musím si dávat pozor, ať se nepoškrábnu. A úzké uličky na venkově ho také velmi zpomalovaly. Nakonec Frank vyzvedl na letišti své cestující, ale měl už velké zpoždění a věděl, že takhle to nestihne. Na čase, abych požádal o pomoc. Přátelé, doufám... Frank pověděl autobusům, že by potřeboval pomoc. Já máš pravdu, Franku, teď si ale musíme všechno naplánovat, to, co máš, se nedá stihnout. Stefany dostala nápad. Když budou všichni spolupracovat, Stefany si byla jistá, že by i ten Frankův plán mohli stihnout. Tak zlomte všichni vás. Jo, šťastnou cestou. Harry přijel na hrad v Chumlee v rekordním čase. A potom Susan odvezla Frankovi cestující k moři. Přeji hezký den, hehehe, ještě tu počkám. Frankovi cestující si pláž pěkně užili. Máš pravdu, Susan. Odtud už je odvezu zase já. Díky, Coline. I návštěvu na farmě si všichni pěkně užili, zvláště Colin. A piknik v přírodě, ten měl velký úspěch. Vidíš, Stefany, dokázala si to. Stefany vymyslela plán, který vyšel. Frankovi cestující si užili pěkný den. Díky, a Frank taky. Den. Pozdě v noci ještě přijel Frank, aby všem za jejich pomoc poděkoval. Bez vás bych to nedokázal, přátelé. Moc dobře si to vymyslela, Stefany. Rádo se stalo. A děkuji, Franku, nic to nebylo. V českém znění Libor Terš, Tomáš Juříčka a Marcel Vašinka. Překlad Petr Kubánek, zvuk Luděk Gensel, dialogy a režie českého znění Miroslav Walter. Vyrobilo BZ Studio 2004.
trying to get you.